Naši milí návštěvníci, dobrý den, tentokrát opět z Hrubého Rohosce, děkujeme Opočnu za předání štafety a my se dneska při našem putování dostaneme za to okno, které právě teď přibližuju. Podíváme se dneska do zámecké kaple, do sákristie a do takových těch, dá se říci, sakrálních prostor celého objektu. Takže nechme za sebou tenhle nádherný den, který dneska je, a pojďme se podívat do interiéru. Pozornější návštěvník jistě vytuší, kde se kaple u nás nachází. Zaprvé tomu zase napovídá i to velké vitrážové okno a pod ním jen tak pro vaši informaci umístěný, samozřejmě druhotně osazený náhrobní kámen, který patřil synovi našeho prvního majitele z poslední rodiny, aby to nebylo tak jednoduché. Ten se jmenoval Albrecht Maximilián a my už jsme o něm mluvili, když jsme poprvé putovali po knihovně. Pokud si ještě vybavíte reportáž, kde se mluvilo o muži, který měl 23 dětí se svými dvěma manželkami, tak to byl právě on. No a kaple je tady velmi dobře označitelná i právě tím, že dveře, které do ní vedou a které nás za chvíli pustí do prvního patra, kde se kaple nachází, mají na sobě právě tuhle novogotickou úpravu s tím velkým pískovcovým křížem, který můžeme vidět. Ještě jeden pohled na to vitrážové okno, které jsme si před chvílí ukazovali v nádvoří. No a schodiště už nás dopravilo do prvního patra, kde se přes předkaplí, prostor, kde bývala ještě původně malá soukromá kaple, dostáváme do té naší hlavní kaple, do kaple Nejsvětější Trojice. Kaple Nejsvětější Trojice má teď skvělé světlo. To, co vidíte tady na koberci, je odraz opět jedné z vitráží z 19. století, kterou jsme si předtím ukazovali venku před zámkem od toho zámeckého bazénku. A právě tohle je náš takový ten sakrální hlavní prostor celého panství. Je téměř celý vestavěný do nejstaršího paláce, který tu býval ještě v dobách prvních majitelů markvarticů, kteří tady měli pouze jeden třípatrový obytný palác. No a ten Později Defúrové, ti naši další majitelé, nechali přestavit do téhle podoby a nádherně tady uchovali i tu jeho třípatrovou dispozici. Když se s vámi otočím zpátky, tak my vidíme, že nám tady zůstalo několik balkónů neboli teras, které tu vidíme. No a ty víceméně vypovídají krásně o tom, kde se nacházelo jaké patro. Přízemek, který byl tehdy určený služebnictvu, vidíme. Tam, kde jsou dneska varhany, bylo první patro, kde se nacházely pokoje pána hradu. No a potom ještě nad nimi pokoje paní, tak ty jsou tady ve třetím patře. Při té poslední pozdější úpravě samozřejmě právě, kdy už tady stály nové, podstatně lépe obyvatelné paláce, byl celý tenhle palác, dá se říci, zevnitř vybourán a přestavěn právě do té sakrální části kaple, sákristie a samotného předkaplí. Hlavní oltář je tady zasvěcený Nejsvětější Trojici, takže ten můžeme vidět tady a centrální obraz představuje co jiného než korunování panenky Marie právě Nejsvětější Trojicí, Otcem, Synem i Duchem Svatým. No a dva boční oltáře, tak ty se nám sem dostali až o století později, když znovu Defúrové modernizovali prostory zámku, zmodernizovali i kapli a tak se nám sem dostávají ještě tyhle dva rokokové oltáře. Zajímavým předmětem, který tady můžu představit, je potom tenhle malý rámeček vedle Madonky na půlměsíci, protože v něm uvidíme pozůstatek našeho prvního majitele z té poslední rodiny. Ten zub, který vidíte nahoře, totiž patřil Mikuláši Defúrovi, který jsem jako ten plukovník u Albrechta z Valštejna rodinu přivedl a rodina později žila tady v Čechách. Další záležitostí v kapli, která za zmínku stojí, je potom tahle pieta ze 16. století, která je dneska umístěna v takové té malé rohové věžičce, kterou máme. Ta má ještě krásnou původní klembu, kterou tady můžeme vidět, tu takzvaně diamantovou. No a právě tady v tomhle prostoru je možné, že bývala dřív kaple, která navazovala nejspíš ještě za starého hradu na nějakou, dejme tomu, hodovní síň a ta se mohla nacházet právě tady v tom přízemním prostoru. Ze zajímavých věcí, které bych tady ještě vypíchl, je to potom vzpomínka na našeho předposledního majitele. Do podoby tohoto pána je vlastně dneska zařízený celý zámek, ne tedy do jeho podoby, ale do podoby, jak vypadával v tom průběhu mezi dvěma světovými válkami. A je to pohřební štít opět Mikuláše, tentokrát Mikuláše Vladimíra Defúr Valderode, našeho předposledního majitele, o kterém byste se u nás na zámku dozvěděli vůbec nejvíc. No a my se podíváme ještě na některé věci, určitě to budou varhany, kam se za chvíli vydáme, a pak také tři krásné sochy. Jednou z nich je svatý roh
A dvě z nich můžeme vidět tady a obě dvě znázorňují Madonku s dítětem. Jedna v bílém provedení a jedna v provedení černém, ta takzvaná Černá Madona. Schody z před kaplí nás dovedly sem na kůr, kde se nachází technika k varhanům, no a samozřejmě také hlavní část samotných varhan. Co se našich varhan týče, mají 10 rejstříků. Můžeme je vidět tady. Mají přesně 606 píšťal, které jsou v několika skříních. Ta hlavní, ta je přímo tady za námi. Velké basové píšťaly potom na zdi, kterou ukazuji. No a menší píšťaly potom tady v tomto prostoru, kde můžeme vidět také různé podoby andělíčků, kterým se tady říká nebeská kapela. Takže tady se pak nachází ten zbytek těch 606 píšťal, které naše varhany mají. Malé harmonium se sem dostalo trošku později. No a samotný prostor má potom, jak už jsem říkal, ještě jedno patro, což už byla taková ta panská oratoř, kde přihlížela bohoslužbě samotná šlechta, pokud se zúčastňovala bohoslužby. Měchy, které tady víceméně pohání naše píšťaly, jsou už automatické. V 50. letech sem přibyl tenhle čudlík, kterým ovládáme nafukování měchů, takže už tady nemusí stát nikdo, kdo by s měchy pracoval jako dřív, ale víceméně za vás práci udělá samotná elektřina. Z kaple se můžeme dostat také do sakristie, prostoru, kde se farář připravoval k bohoslužbě. A to je velmi pěkný prostor, protože se v něm uchovaly ještě původní dřevěné podlahy. Zámek jinak prošel ještě velikánskou úpravou po roce 1833 a skoro do celého zámku se později dostaly modernější parkety. Takže moc původních podlah nám tady nezbylo, ale tu, kterou máme, vám rádi ukážeme právě i tady v té naší sakristii. Sakristie má všechno, co správně mít měla. Byly tady uchovány ornáty v téhle velké skříni, v tom takovém příborníku, potom veškeré předměty, které se užívaly k bohoslužbě. No a zůstalo tady také spousty původního textilu, který můžeme vidět třeba i tady ve skříni, nebo právě na stojanu, který jsem před chvílí ukazoval. Zajímavostí tady z obrazů můžou být čeští svatí, patří prý do té takzvané Škrétovy školy. No a nejzajímavější pro návštěvníky je u nás takzvaná svatá starosta, Fousatá světice, kterou můžete vidět tady se svým pronousem. Ta sama o sobě odmítla svatbu a přála si od Boha, aby udělal něco, aby se vdávat nemusela. Ráno se probudila s tímhle krásným ryšavým plnovousem, což samozřejmě svatbě zabránilo, ale nezabránilo to zlosti jejího otce, který pro změnu nechal ukřižovat. No a tak se později stala svatou, no a nachází se tedy tady právě v té naší sakristii. No a to by bylo všechno, takže podívali jsme se do několika prostorů sakrálních, které tady na zámku máme. No a z předkaplí už se vydáme zase zpátky a předáme tu naší pomyslnou štafetu na zámek Zákupy, kde se s vámi Petr Weiss podívá určitě do nějakých zajímavých míst. Takže se mějte hezky, zdravíme vás z Rohosce a těšíme se tentokrát už na to fyzické setkání, které se nám pomalinku blíží, takže připravte se a od 8.6. jsme vám tady k dispozici. Mějte se hezky, nashledanou.